Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší Let's Build série. Je to ta část, kde stavíme tady domeček na stromě a jo, je to vlastně někde po třech týdnech točíme spolu, je to takový trošku nezvyk. Já jsem si včera natočil jednu tu nekonečnou sérii, tak jsme byli vlastně chvilku na autoru, ale to bylo nekomentovaný video, takže no, bude to zase takový. Vlastně než se rozmluvím, než se do toho dostanu, tak hlavně bude mluvit Zekir. Tak jo. A co v dnešním díle budeme dělat, takže chceš to říct, nebo to mám říct já? Tak povedz ty. Tak jo, takže teď jsme se tady dohodli, že tady budeme teďka, jak je chat, že taky měl trošku problém s mikrofonem, tak už to bude v pohodě. No ale že prostě tady, jak je ten zlom toho mostu, takže uděláme takový rozcestí a že jedna část povede tamhle do té savany, tam bude pokračovat ten domeček na stromě a druhá část povede jakoby směrem tamhle ke spawnu, což je ten hliněný sloup, který jsem postavil minule a uvidíme, jak to tam bude vypadat, protože tady už bych jsem toho moc nestavěl moc víc. Pana slunce, tak já dám den. A prostě udělal bych to tak, že bych teďka se bych teďka spíš udělal takový další mosty a že ten by ten baráček jakoby mohl být jakoby okolo. Jak je teďka ten domeček na pláži, že by ten na stromě mohl být jakoby okolo něj. Že to bylo prostě formou takových mostů, jako něco jako je teďka tady to jsme postavili, že prostě ten jeden základní, ten už máme. Minule jsme postavili tady ten s tím mostem. A prostě, že bychom to udělali takhle, co ty na to? Možno. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska je pátek, 19. června, 5 hodin odpoledne. Tak ani někdy byl poslední let byl, jo. To už možná i ten měsíc bude. Co jsme to tenkrát točili, to vlastně tenkrát byl ten timelapse. Tak jsem potom už nemohl, ale jsem to udělal formou toho timelapsu. Tak jo, čili budeme asi zase pracovat na jednom mostě, nebo chceš jít tak na druhou stranu? Řekni si. Tak asi na jednom. Tak jo, ale design by jsem asi nechal stejný, co ty na to. Takže já si vezmu listy, netherbricky, plotky. A stonebricky, ještě tady si vezmu dřevo. Tak, mám matroš. A jak je to tady to široký? To je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Sedm bloků. A široký je most 3, takže ty 3 krajní. Bude na to zrovna vychází na ten sloup. No, 4 je široký. 4? Čekaj, 4. Takhle stejně to vychází na sloup, že pojede. To by bylo už tak tenhle, tenhle a sloup to vychází. To bude takto, ne? Počkej, co dělám? Ne. Blbě. Dřevo. 3, 4, takhle, ne? No, to bude ta cesta. Toto. No tak samozřejmě, ale to, počkej, nevím, když tady to stavění do všechno nešlo. Tak. Tady to můžu smazat, tudíž tím pádem, ale smazat, zničit. Tak jo. No, to by to nějak jde? No to je lehké. Já jsem se v tom nikdy nenašel. Stejně jsem to vždycky zpět. Tak to listy tady můžu nechat, to ničemu nevadí a já jdu už tak ty stonebricky podkládat. Tak, tak, teď jsou široký, to je jeden, jo. Tak. Tak a vlastně to ještě musí být takhle, aby se nám potom spojil ten potek. Jinak to jsi dneska dělal? Že takhle pátek. Nic. Já jsem si byl odpoledne pro řidičák vyzvednout. Asi ještě trošku potáhnem to. Tak to. Já nevím, tak nějak. Jo, třeba takhle. Kam to směřuje teďka? Ještě možná takto bych to dal. No i když jsem třeba udělal ještě 3 bloky rovně. A ukončil bych to nějak. Tak například. Já dělám zničit to té stromy. Jo, jestli chceš mít zasadit první strom. Když tak si postavíme nějaký vlastní. Nebylo by to poprvé. No. To já když jsem tam stavil tom, jak jsem to přestavoval, tak jsem si oba dva stromy založil, jsou postavený kmeny. No to vyšlo zrovna tam na ten, škoda. Tak. Jungle. A bylo by to dobrý? Víš co, že tam je na tom kopci a v té savaně bychom potom mohli teoreticky postavit ten tvůj hrát vysněnej, co ty na to? Kdyby to bylo takhle oko.
Tak já mám ještě stále ten svět, na kterou jsme tak chtěli stavět, ale tak jako... Jo tak. Tak Abo nevím, je v co jsme tom... říkali, že budeme vlastně dělat ten svět jako má krali, že tam budou všechny stavby pohromadě. Tak já nevím. Tak jako můžeme. Ne, jak byl to tvůj nápad ten svět toho Keralise, proto jsme taky přece, proto jsem taky představoval někde 2,5 hodiny ten dům na stromě, že jsme potom byli v té džungli. A potom si řekl, že chceš svět od Keralise, tak já jsem tady představoval. Jak tento kopec je celkem velký, by se to dalo urobiť. Jo, tak on to nemusí být nějaká monstruzní stavba 1000x1000. Tak ne, ale tak hrad. 50x50 bude stačit. Třeba. Tu by som dal nějakou vežu, pokud ho vidíš, nevím. Nevidím, počkej, zkusím si malinko zvýšit render, tak čekej. Mám 8, tak zkusíme 10. Dobrý, FPS tím stagnují na 30. Já už tě vidím, ale nemám generovaný kopec. Tak ještě počkej. Ale už se mi generuje kopec a už jsem se ztratil, tak čekej. Letím k tobě, tak určitě já letím k tobě. No a už tobě taky. Ukážu, jak ten kopec vůbec vypadá, já jsem se vůbec neprohlížel. Jo, to je takhle, to je široký, dobrý. Tady by mohla být takový přístav, tady v té zátoce. No a to by som robil právě nějakou věžu. Jo, tak, to je přímo na to. Tu by byl nějaké hrad by takto šikmo, tu by se robila nějaká stěna, ale toto by se zrovnalo prostě. Jo. Aby se to robilo prostě tak, že by se to tak robilo, že... Fak. Jo, jasně. Tak to by se to kopírovalo ten terén. Takže to přidržíval ten kopec. A tady by mohl být takový třeba příjezd, že tady by mohla být brána, jak je takhle ten písek, že tady by třeba by jsme takhle mohli vytyčit bránu, třeba tak. Tak. To byl přístav například. No. No. To je jenom teďka prostě jak náznakově jsem to tady udělal to. Nemusí být ani tady, ale prostě, že by tady takhle, by jsme prodloužili tu vodu, přijel by se lodičkama, tam by byl nějaký nádvoří s jezírkem. Ale to jezírka by jsme přivedli právě tu vodu. Co ty na to? No. Tady byla taková studna, z tohle bychom mohli udělat studnu. Když to tady takhle pěkně je vygenerovaný. To bude hustý, se těším. Ono i tady to vypadá hustý, už ten svět. Tak jo, či já se vrátím, když já se můžu teoreticky nechat na těch 10 tu render distance. No, teďka se to malinko seká. A jak mám z těch standardních 30 fps? Tohle se to dobře laglo. To ti klidně tu část vydá pošup, že pej. Já jsem stavěl tady. Tak tu chvíli škaj. Byl lag. Co tam máš? Jo, ty už tomu Vicky tam nesedí. Já jsem stavěl tady, tu chvíli byl lag a ty jsi byl už na konci s tím. Se mi prostě objevilo z ničeho nic. Tak. Tak kterou chci stranu plotu? Tuhle? Tak já jdu tady tu. Já vychází to. Já to je pěkný, já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, že se to bude líbit těm lidem jako ten domeček na pláži, tyjo, to je celkem populární. A dneska jsem se koukal, víš, jaké je naše nejpopulárnější společný video, nebo nejpopulárnější, s nejvíce shlídnutí? No. První Let's Build. Ten úplně první Let's Build, když jsme stavili ten dřevěný domeček. To má asi 511 shlídnutí. A 16 lajků a tuším 2 dislajky nějaký je tam jsou toho. Tak ty prvé videa mají vždy najvěc. Například moje prvé video o survivalu má okolo 70. No. A ten a přitom... náš první společný survival, ještě tam na tom světě, tak to má asi kolem, těho, kolik tam bylo, 360 tuším. Ale taky někde 10 lajků a, co je překvapivý, 0 dislajků. Ten první díl náš společný. Úplně to první video naše společný. No nevím. A prostě chápeš, že jsem mal od 0 odběrů a prostě 70 shlédnutí. To je jakože celkom dost. Jo. No. Teda 13 odběrů a méně jako 13 shlédnutí, to je smutné. Tak to časem stagnuje. No vidím, nevím. Tak jo. No nejsou jemu, když já jsem začínal, tyjo. Tak to je můj první díl s survivalu, nekonečná série, jsem měl ještě starý svět. Tady se mi teda potom smazal. Tak, ten měl taky asi někde kolem jenom, kolik to bylo, někde 15 vidnutí a v té době jsem měl už asi někde 30 odběratelů, takže... To je taky takhle nějak podobně. A teďka ten díl,
Má asi 150 schlídnutí a hodnocení nevím teďka. Ale tuším, že tam taky léky převažují. To je blbé, bo to je jiný biom, a to není to jistě. Jo? A jo, to už zase normálně. Nevadí. A je to nějaká výrazná změna? No hej. A jo, vlastně stavána do prčic. Prostě normálně a tu je také hnědé. Jasně, no, to ne, jsem hnědé. Jednomysl. Tak je. Tu se mi to nechce. No tak to je jedno. Jo, však. Tak bude změna. Aspoň budeme mít takový přírodní. No. A to už ani dřív nebylo. Je to prostě jako měnilo jistě, že prostě byl nějaký stejný furt. Mm-hmm. To je tuším až někdy od 1.7, co předali ty nový biomy. To jistě. Já to se měnilo už od starších verzí, ale... Jo. Ale dobře, že to je taková pozvolná změna, že to je furt... Hej, zelený, zelený, takový jemně nažloutlý, žlutá. Že to není prostě zelený, zelený, žlutá, bum, ničeho nic. To je zase dobrý. Hej, mám zase úplně noc. Timeset. Tak jo, takže měla by pokládat nederbriky. No a ty potíky by som pokládal, jsme to dávali, 4. Netuším. No, 4 bylo. Takže to bude... To bude... Ale postav se tam. Ale co by mohli dát pryč? No. Když nechtěně položíš ten jakoby house lab na jeden, co už máš jakoby položený, a potom ho zničíš, taky to zničí oba, to bych dal pryč. Že by ti ho prostě zničilo ten vrchní. Se to tvary jako ten celý blok potom. No to jo, to je právě blbě, bych řekl. Tak jo. Jinak říkal jsem to už Zakirovi, řeknu to i teďka do videa, pokud za mnou slyšíš takový divný hučení, tak je to tím, že teďka jsem teda v tom novém bytě a venku už je celkem teplo, že jsem netopil, že za sebou mám takový ten ventilátor, který vytápí. Takový ten topící, já nevím, jak se to jmenuje. Teplý ventilátor. Hej! Třikrát na to samý místo to položím dvakrát na sebe ty halbriky. Halbriky. Stone slaby. No, stone slaby. Kurňa to mě říct. Moje názvy. A říkám, ještě prostě nejsem osmulnej, kvůli mě. Ale jakože moje názvo těpuj ventilátor. Já jsem tak ti rozuměl moje názvy. No veď jakože moje. Že moje. Já. Nikdo jiný, jenom já. Či mi to nevychádza. To nevychází? Ne. Když to chcem, aby to bylo oproti... A je to nějak... Tak to zkus udělat a uvidíš, že to bude nějaký výrazný. No tak tu akože nemám 4 a potom keď to dám tu, tak... Jasně, už vím, co myslíš. Aha, dobře. Iba tam to nebude vycházet. I to je naproti. Co se řešíš? No ale toto. Že tu nám to nevyjde. O tu budou iba 3 mezi tým ploty. Jasně. Vždy jsou 4. A tak to je jedno. Že... Tu. Tak. Počkej, to je celý zastřešený. To je fakt celý zastřešený, já ještě musím dělat to vevnitř. Já jsem si říkal, že už to naštěstí mám a že už pak můžu další bloky jenom. Ale ještě o to musím celý zastřešit a pak ještě na to jednou. Proč jsme to dělali tak složitý? Proč jsme tam neudělali vykrojení uprostřed? Já jsem to robil. A tak proč to udělal tak složitě, kudy nám přidáváš práci? No, no tak já jsem nevěděl, že se to takto bude stávat dělej. No tak to jsem nevěděl ani ještě dneska já před hodinou. To mě napadlo teďka v tu chvíli, chvilku předtím, než jsme začali točit, jak jsem ti to říkal. No tam to tak nevím dětě, že ale... Na konci to nevychází, to... nebo? Ne, a to je jedno. Nechám to tak. Ale to je to v pohodě. Já si to malinko sekne. Jako myslím server, že se sekne, co to bě? Je zatím v pohodě. No, to je dobrý. Přes se mi prostě sekne, že chvilku trvá, než se mi tam ten blok objeví po položení.
Prostě takový ty multiplayerový dálky. Klasický. Hmm. To víc, děláš. Já to už jdeš takhle, to čekaj, já to ještě nemám. Tak, se snaž. Já tě se snaž. Nebo se vystřídáme. Co? Z jedné středání nebude. Co jsme na fotbale? Je! Já už jsem konečně u toho rovnýho, tak jo. A to vystihnul jsem to, mám to. To máš robit druhou stranu. Tak počkej, jak to uděláme, ještě ani nevíme, jestli tam budeme stavět něco. Nebudeme nic. Počkej, je to správně? Taky, no. Myslím, že to máš oblok posunutý. Nebo počkej, dva to je, ne, není to tři. Jak to tady je? Čo obok posunuté? Nic není. Takže je tam je tak, na tom vodce takový divný. Z té pravé strany. To je něče, že tady je, tam jsou totiž dva boky mezera. Mezi tím koncem a tím středovým jsou tam totiž dva boky mezera. No čili tak tohle tady nemá být. Oni to ještě jednou ukáž, počkej, nič to, já se tam to ještě jednou mrknu. Ne, dobré, padl se to zle. Tady. Fak. A tady je to fakt dva bloky. A no, tak dobré. Kdy tím to dále zbyváme takhle, no. Tak a pak to. No na to. Tak. Nacpát. A dobrý, toho si nikdo nevšimne, všichni budou chodit pomoct, ne? Přes most. Počkej. Ne, nic, dobrý. Už močím. Radši. No, radši. Já to jdu vyplňovat. Říkám, já prostě neumím takhle stavět čikně. Jo, dělá problémy. Ne. Teďka deka, jestli netrafím. To faka. To jen robí pomalý. Hlavně, že já ty čary nevidím, kde to pokládám na tej toho farbe. Raz, dva, a bude to vycházet. To je jenom načetnout tu první linii. Ajka stačí pokládat jen vždycky dva od toho. Víte, to zajít taky zase. No. Hej! Jo. Co to? Pane, jak to dělají, když tak? No, pěkně to vypadá. Už to vychází. No. Ale to měl obrok posunutý, to bylo tím. Ale, nemohl jsem nic. Tak, teďka torčiky, jak jsou daný? Vždycky mám prostředku dvě. Já si vezmu torčiky a jedu jednu stranu, řekni mu, že dělá druhou. Co? Torčiky, ještě. Já jsem hore. Počkej. Je bomba. A už to tady nevychází, už jsou tady jenom ty tři. No však to. Teď to tady vyšlo zase. To položím ty strom. Zase to tady vyšlo, tam ti to jedno nevychází. No já vím. Předělat. Ne, nic to mě rob. TNT to spraví. Ne, to zničí. Ale zároveň nic spraví, nebo je tam taková hrubá chyba. No Goro to potom spraví. Goro nic dělat nebude. Goro to pošle z servera a budeš to dělat ty správně. Nebudem. Ale budeš. Nebudem. Nebo skončí Westbrook. Tak skončí Westbrook. A to by ti diváci nepoděkovali. Ale poděkovali. Jo. Kometní na ty ohlasy k té sérii. Někdy. Tvoje. Přes nějaký komentáře občas. Co máme pod videama. Ne. Jak ne? Tam se nevočteš. Při tom modernom do, no, dome na pláži. King of Motion, či jako se volá ten Dylan. Ty z doménu ještě furt pamatuješ? No. Také jméno nezabudám. Tak nevíš, co to znamená v překladu. Jak se to vlastně psalo? King of Motion nebo? Motion. Jako kapec. A tak. Takže král kopce. Zajímavý jméno. Tak se to asi má písat, nevím, pokud ne, no tak sorry.
Ty vole, mě to nejde urobiť veľký strom. Asi není dost tak místa. Když tak vytvoř trošku dál od toho. Ty vole, počkej, tam máš trávu, tam nemůžeš mít okolo toho tu trávu dva bloky. Já jsem to seklo kompletně. Já tu nemám trávu dva bloky. Tady prostě nemůžeš, no, víš to, ještě tohle. Já už tu stranu. Daj mi dírko s vodou a vidíš to prostě? No, vidíš vyrost. A ale dokonce i do takový pěkný vejšky, pej. No, iba to zničím okolo, fuj. No, nechám na tobě, já bych pokračoval s těma torčkama. Radši. Já radši, no. No, to bych se nechtěl dělat. Ničit liány. Stejně pak tam ještě musíš odkopat ty blbý větve. No, vedě, iba ty větve odznačujem. Já ho jen nechám, tak. To no, má na práci Goro. To má na práci Goro. No, počkej. Kde mám čekat? Kuňa, jestli to tady nevychází, no, taková jedna polčka, kuňa. Tam to tu drevo nějakou opadává. Či ty listy. No. Listy nám opadávají. Ještě jesen nie je. Kde ti to opadává? To pozri, to mizne, já to tu nahrazujem. A vás, ty myslíte? No, fakt tady mizí, kuňa, co jsi to udělal? Já nič. Kde jsi se někde přerušil kmen, že jo? Ale hej. Dobrý, dobrý. Těba jsem přerušil. Dobrý. No, možná taky. Jak off stream. Tyhle, tak to fakt mizí, kurňa. Počkej, jak to nějak mizí, tam je na to tuším taky mizou toho posledního. No, ale dobré, jak to položím z rukou, no, tak to zmizu nebude. No, no, neumíš to, ten strom tě asi nemá rád. Stej, pej, myslíme tu korunu zničím, že pej, kde je most. Jaký vejšce je most. Takže jestli se tě nechtěl dělat schody, tak to stejně musíš to korunu zničit a snížit trošku ten strom. Takže nevím, proč to vůbec stavíš. Goro? No. No, pro něho pracu. Musí zničit ten strom, si to urobil Bobo. Zase. Já? Ty jsi ten most vytyčoval. Ty jsi šel s tím dřevem. Já ne. Já jsem dělal jenom plotky. Já dělal plotky a ne dvěky. Ty jsi šel. Ale dobré. Tak já nechci tam vzadu. Aby si ne, aby zase dělat si neřekl, že jsem na tebe zlej, tak by to vám někdo psal, že Goro je tady na Zekira. Takže jestli to ještě jednou přečtu, tak uvidíte. Tak dostanete za toho budišťáka. Dobré, tak já to tam napíšem. No, no ty ne, to nebylo fér. No, tak si zmením ten. Tak to znamená, že to psal ty. Takže Slováci, píšte to česky. Protože jestli to ve slovensky, jak ten komentář mažu, protože budu mít podezření, že tam napsal zastavit ten šašlek. Já si nebudem nic písat. Tak, možná. Já jdu udělat to dřevo. No, chci dřevo. Tekýr, pojďteš se. Jedeš dřevo, ty kotka. To je zase video tady. Myslím, že už má 21 minut a brzo bude konec. Ale nebude. Že jste asi tady dneska vyrostu. A já jsem chtěl ukončit ten survival, čo vtedy. Jaký já se survival chceš ukončit? Ale ne, ten moje, to moje video, co jsem natáčel. Jsem mohl 57 minutové video. No to líbí, ne? Hej! To jsem povíl, to jsem nechcel vážně, já jsem chtěl to... Nič. 1, 2, 3, 4, hop. 1, 2, 3, 4. Ale pozor, ty list. Ale ty seš list. No, ty jsi. Tady furt mě to kytáš, můj, stoj. Co robíš? Listy, vidíš. Ne. Víš, máme to máš asi takhle. Já myslím, že to děláš celkově prostě o ty vejšky. Že si tam uděláš jenom jeden pot, tak já si musím ještě domyšlet, tam bude ještě pot. Já prostě jedu. Jedu a mám to. Dobře, no tak nebude pot. Tady ti ještě chybí. Nebude pot. Nebude pot. No, bude list. Počkej, tady to taky, ale nejsou ty poty, tady jsou listy. No proč tam jsou poty až nahoru? Když tak myslíš, že předělá ten první most. Je tam máš poty až nahoru zase. No tak tam to bude jinak, tam budou bývat integrovány. Ach jo. Dali tam rovnou celé boky, pozor. No však já jsem je hledal, pane bože. Pomalý si. Já pomalý, já prostě neznám cheaty na příkazy dávat givování boku jako nikdo. A tady já už tak opravím ten most.
Já žádný cheat nepoužívám, já používám inventár kreativu. Jedině. Nedal si tu zase to osvětlení, ježiš, elektrikár. Ale. Ty tady zase máš blbě listy, já tady zase potom nemusím opravovat listy. Mám to si tam dával ty. Ty listy. Já? Ano. Mám si. Já jsem si teď akorát ptal, jaký listy tady budou, ale ty si sem dával ty. Protože si tam říkal, tady to musí si dělat ty. Ne. Jo, tady to asi může být. A já jdu pokračovat. Z čeho to pije dom? On tak jakože. Neduším. Zkusím svůj myslet. Proč to zase já? Aby mě tam vlastně nikdo nepsal, že jsem na tebe zle. Já objevím tvoji kreativní myšlení. No to tam taky bylo, než si nic tak. To chcem vidět. On to mě psal ve zprávě, takže to neuvidíš. Ty si to určitě vymyslel. Co? Nic. Já jsem si tam něco mrmal, to poslechnu na videu. Když se to jde si jako část. A zesílím tady pro diváky. Ale hej. Počkej to, asi bude tady z toho. Ne. Co tu asi je? Je, tím to seklo. To se nesekaj. Zavři tu dvěre. Vyvětráme, ne? No vstávání, tady je teplo, tak vyvětráme. No ještě ani dom nemáme, se vetra celý. Kolik to bude? Můžeš tak šel na druhou stranu? To je jedno. Mám 6 a jdem už tu. Jedno mám 2, 3, 4, 5, 6. A bude to něco pravidelného nebo? Nebude, koukám. To je kolik, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ach, 1, 2, 3, 4, 5. Třeba 5 to dáme. To je fakt nepravidelný. Když tady Vekir říkal, že chce nepravidelný. Já jsem měl, že jsem neprověděl, ne, já jsem to tady bylo urobil. No právě. No. Byla to řeč těma. Ale ty. Co? Už to spojíme, nebo? Mhm. Tak já jedu k tobě. No. No, to je to, počkej. Už jsi měl robit spodnou lajnu. Co tam je zase za blok pod tím? Ale nic. No, tak se play. Může jít na... Tak já ještě tak udělám to tvoje ještě o jedno vyšší. Teďka ti tady ne... Teďka ti tady vychází, play. Že já to mám otočíš oblok vejš? Dobre, ticho tam vzadu. Teď mám ticho tam vzadu. Ticho tam za tým mikrofonem. Takže jsem řekl za jaký mikrofon, takže to platí pro tebe. No, já to hovorím na teba. Je na seba. Hodně. A kdo to měl poznat? Já. Tak ty. Já se taky můžu něco myslet a ptát se ti na co myslím. Tak dávaj. Čekaj, už si myslím. A že mi to seká. No, to si myslíš. Ne. To teďka musíš začít, teďka začal. Ach jo, to bude ne. No ale ještě spadnu už, tak jo, to nikdy ne. No vidíš, to si myslíš, že i. Že spadneš. Ježiš. Tak proč to neřekl? S kým to zase tu? Tady jsou liány, tak zase překážej. No však si to mal prý zostříhat. Ale já nejsem, co jsem, kurní fix. Hej, proč to je zase takhle blbě obok? Ježiš, to je, ty mi to co? No, hej, ty to úplně przníš, to úplně przní taky. No tak, lebo já to robím dobře, ty to robíš zle. No jasně, a mě, že já teďka dělám totiž tu tvoji stranu, že jo, tady to je tvoje strana. No a? Takže říkáš, že já to robím zle, když to přitom sdělal ty. No ale já jsem to začal. Ale, mám teďka i plně tím dřevem? Dark up. Tak já jedu, odplňujeme. Zase bude začal zle. Já jsem si něco povedal, já jsem něco nepovedal. Co jsi říkal? Nic. Já to slyšel, ale neslyšel, nerozuměl jsem.
No, to je dobré, to je účel. Tak já zůstím na tom videu. No, ty nic nezasiluj. Ale zasílím si to pěkně. No, nezasiluj nič. Já nevím, že mi tady teďka ruší ten větrák, já totiž měla sluchátka, se mi rozbily, takže teďka tě mám přímo na repráky. Tak myslím na sluchátka. Na na na. Do paka jsem spadl. Myslíně. Já tě neštvím. Ne vůbec. A tady máš nějaký povíčky. Tak máme čo? Dáme potom vodko? Už uvidíme. To... Hej, počkej. Já si dám asi 20 klikov na upokojenie. Robím hovadiny. No, robíš to. No. Co tak vůbec klikáš? Jsem to do... Čo? Co tam vůbec klikáš? To je počuť. Jo. Fuck. Teď se nevím, jak to bude slyšet na videu, ale já to slyším docela zřetelně. Tak... Co budeme robit? Až takto. Tak jo, já si myslím, že tady to děláme a budeme končit, protože už je nahráno 29 minut. Tak jo, robím ještě tuto hornou lajnu. Iba 29 minut. Ty seš hajzo. Veď robíme tě 45 minutové videa, ne? Občas, ale... Že by to muselo být každý video pravidlem, to ne? Ten timelapse má taky někde, nemá ani 30 minut. Ten poslední díl. Timelapse. No, ten poslední díl. A to je timelapse. To je jedno. Ale část tam je ještě taky mluvená, na to nezapomeň. Na čo? Že není celý timelapse. Na čo? Nezájem. Čo nezájem? Jaký mě zajímá, že chci zpítat 40 minutový? Ty to potom nerenderuješ. Ne, já mě buguje Minecraft, to nic nejde. Já mám zase takový barevný bugy, blbý. No, my třeba dáme bliká kostka. Výborně. Mě bliká kostka. Mě prostě bliká kostka. A hrozně mě to sere. Taky pojď mi. No. A proč tě to sere? Protože bliká. Kocky mě seru. Ach jo. No ovšak. Víš, to je dobrý. Já prostě chvilka mám místo modro-bílý oblohy, modro-černou. Říkám, že funguje Minecraft. Dostaj to sklo. Takže takový... Ty lidi Co to se děláš? Co mu se tam fucně? To mu se hodně čusně, ten nehorázný člověk. Ty, tu, pojď pryč. Ty mi to kazíš. Já ti nic nekazím, já pracuju. Já nepracuju. Takže to už se vůbec budu měl dělat, že by se měl pracovat. Proto jsme přece tu sérii založili, aby jsme ukázali, jak umíme stavět. Já to nevím, kde to bude, počkej jako. Nehaj to. Tak jo. Počkej, tu je 2, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobré, ne? Samo co řešíš, proč tam je ta kostka? No, lebo. Chci pojď počítat sám, já to nechcem počítat. Dobře, tak to... Co říkal jsem dělat, ty to tam jdeš spočítat? No tak, ale nevyplňuj to. Sedí ti to aspoň? Ano, sedí. Aspoň něco. Tu, to je šílený tvar tady, to už se na to pojádá trošku. Pro mě tady ten tancor, co to tu zase je za krcálek? Tam bude... Počkej, jestli to tam prerobím, to bude moje. Jo, tam budeš bydlet. Mhm. A já mám ten zbytek. Taky? No. Co to zase je za brudu? A ne, na to jsem se tě nechtěl zeptat. To jsem si teďka všimnul. Ne, pojď, ukončíme to o 30 minut. Počkal se, jsme to přesně. Počkej, já si zariaduji misbu.
No, už to bude. Tak. On je takový nesymetrický, ale OK. No už je to symetrické. No teďka už jo, no, předtím tam nebylo. Teď mi tady ta kostka byla blbě. Je dobré. Ty nebude mají SB, to bude... Uvidíš čo. Aspoň jsem měnil ty barvy šílený. Kde jsi? Co jsi? Tu jsem. Tady jak by byl hezký pohled na náš mostík. A stavení svýpou zaplotem. Nebude ano, nic. Nevadně, když mě to nebolí. Nebude nic vidět. Bude. Nebude. Bude. Protože já si teďka ještě zapnu jedničku, aby mě zmizel inventář. Tak po jak to ukončíme. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zapomeňte ho ohodnotit, popřípadně napsat komentář, rádi si to přečteme. Uvidíme, jaký to na to budete mít názor, myslím si, že ta stavba pěkně rozvíjí, jak byste zatím zhodnotil, jak to vypadá, Jukir? 5, 10 z 5. Jsem 10. Klasický hodnocení, co? Nebo pak máš ještě 10 z 9. No. Tak jo, a my se s váma teda pro dnešek loučíme a zase někdy. Ahoj. Prost.